Zvedni ho. Uvidíme, co v tobě je. Má zraněnou ruku, můj pane. Já bojoval 2 dny se šípem zabodnutým do varlete. Spodní kryt nepoužívej. Jsi obratný. Ještě to zlepšíme. Jenom horní kryt, takhle. Italové tomu říkají La Poste di Falcone. Sokolí kryt udeří zhora. Takhle. Zkus to. Meč zpříma. No tak. Nohu vzad, ohni kolena a meč zpříma. A teď se braň. Tvůj meč to není pouhá čepel. Nasteč. Mohl bych já? Tak do střehu.